Čau, já vás jdem další videa a dneska jsem znovu ve standoff a hrajeme tady Elise společně s Kubou. Čau. Dneska si tu pohrám nějak ty hry a uvidíme, jak to dopadne. Jinak v tom minulém videu nebyl ten nejlepší zvuk. Za což se omlouvám. Ale ono to úplně jakoby nejde. Ono to jakoby nejde vymyslet jakoby jinak, takže zapnu se asi zvuky na max, abych slyšel hru. A nějaký to je moje komentování, prostě bohužel nebude slyšet, no, ale jdeme na to, dejte like, odběr a těšte se na tady tu hru, doufám, že vyhrám. Ono to nejde, že jo? Pojďme s tebou nahoru. Bomb has been defused. County terrorists win. Thank you.
70, jo, si jak prdel. Takže se mění týmy a vedeme 4-3 a hraje se do 8 standardně, takže jdu nahoru. Jdu nahoru. Tak já jdu dolů. Uvidíme, jak to dopadne. Takže easy, dnešní hru jsme vyhráli, já mám 6 kg, Kuba má 8, tři asisty, Kuba má jenom 2, ale tady jsem, nám přišel nějaký bodíky konečně, protože já jsem strašně propadl, Kuba byl silver 1, já jsem byl bronz 3 úplně na konci a trošku jsme to prohráli, takže se to snažíme dohnat zpátky, ale bude to pomalu, ale jistě. Jinak mám level 19, tak jsem seasonu, 18, pardon. Já 19. 85. Nedostal jsem nějak moc ochu. Já. No, já jsem taky dostal docela 25, 20 a 10. Takže já jsem dostal 55, ne? Já jsem dostal 25, 25, 25. Ty krás. 25, level up, 25, level 5, 25 lock. Tak to byla dobrá hra. Plus ty otevřem dvě bedínky, které jsem tady našetřil pro vás. Jsou to Empire boxy, takže otvírej. Pakada. Já. Skoro padla ta MK, kámo, kterou jsem si včera koupil. Jak jsem si koupil tady tu MK včera.
protože s ní hraju strašně moc a nějakou jsem chtěl, aby s ní mohl hrát, tak pojď typí. Do píšku. Dvě fialový. A já jdu otvírat a padne mi, o, tam projela červená. Pojď. Ne. Prostě brokovnice, no. Počkej, tak si koupíme ještě jednu. Jdeme na to. Pomy. Tak nic. Ale pro dnešní video už je to všechno, takže dejte like, odběr, dílejte a zdar. Zdar.